ještě nemám. Dneska na fotbal, už to bude. Si těšíme. Víte, se tady píšou Boučkovi, se rozpadla dechovka teďka. Nedávno, to je tak, jo. To je ten ředitel z té umělecké školy tam. Už bylo na čase, aby se mu to konečně rozpadlo. Tak už mu to dlouho nakvapalo, takže se není vymaní. A co ten BB Ben, to tam ještě je, nevím to? Blázniš BB Ben. Dobré. Může jít to je. Desítku si dám. Dobře, desítku, a vy nějaké přání? Dám si taky jednu desítku. Dobře. Já to tím nedíky. Mama, to je nedám. A? Čím, co to bude za článek? Hoši, to je hrozně, co se to povědě. Co tam máte? Fantom Opavský, host podstává na svobodě, policie táte. Co udělal? Nějaký zloděj pivní sklenic, který je přezdívaný jako Fantom Opavský hospod, stalovníka spravedlnosti. Teďka zmizelo 15 sklenic v hospodách. A ani vůbec hospodčí si nevyrábí. Poprosím zaplatit. Pokud nebude dopaden a odsouzen, lidi si budou myslet, že je to normální a budou se krás ve velkém. Zdůraznil výčepní Radek T. Za fantomem se skrývá muž vysoký asi 185 cm, avšak další popisy se liší. Je to zřejmě proto, že tento muž neustále mění podoby, tvrdí mluvčí opavské policie René Černohorský. To je zjev, chlapi, co? Kvůli takovým já doma piju z plastu. To je jeden z mnoha. Takovýho já bych poznal. Jeden z mnoha. Ale policajti teďka mají nějaké hlídky a budou vysílat posily, takže na to dopadnou pak. Opavští policajti, jo? Tak uvidíme, jo? Uvidíme. Asi tak. Oši. Nepřipomíná vám někoho? Uváš, okej. Okay. Někde jsem ho už uviděl, ale... Nevím. Sakra, není to Kokino? Ty vole, hoši, to jsem já. Hoši, mě nepoznává. Kokino, ty vole, čau. Hoši, co děláš? Tak víš jak, tak nějak se o mě mluví a... Dívej se na něho. Novináhy, ani se na mě pochluví. Co děláš celé ty léta? Hoši, víte, já jsem se teďka dal na sbírku pivních kriglů a nějak se po mě sápou policajte. Hoši, dívejte se, já mám takový vynález. Vyrobil jsem si knírek, mě nikdo nepozná. Dobrý, ne? Ty vole, a ty si myslíš, že to klapne? Tak, zatím mi to prochází. Nevím, kluky, nevím. Dívej se, na to poce už tu jsi. Oči, já se dobrý chcel. Tak vám, Štěpáne. Koky, no, ještě to nějaké přání, nepíši, pánové? Ne, díky. Ne, já jsem nic nedávám, to je všechno. Dobře. Díky. Jo. Dobrý den, policie, vy jste vyčepní? No ano, jsem, co se děje? My jsme nás přišli varovat ohledně člověka, takzvaného fantoma opavských hospod. Vypadá nějak takto. Ukažte, který krade z hospod pivní sklenice, kdybyste ho náhodou viděl. Nebo zahledl vás v restauraci. Dejte si pozor na takového člověka. Takový tu v životě nebyl. Dobrá, no, mám, proč se tu nechte si to já mám na ksichty paměť a takový hajzlík. Kdyby něco, kontaktujte nás, číslo 158, všechno. Dobře. Tak. Naschle. Naschlánou. Kokino, no? Jak dlouho ty už kradeš ty sklenice? Ale tak pár roku už to bude, no. Kolik by jim máš, no? Tak. Ne, furt to prokaz tady v novinách, ale ještě nechce. Mám těch 60, 70 určitě. Tolik? No. Ty? No. Ty, trhni, trhni! Vystavo!
vole, sam znam zdrhnu. Hoši, myslíte, že jim zdrhnu? Já nevím vůbec, to nevím. Já mu věřím, hoši. Kurá, kuky je to. Co dám? Vole, kuky! Tak se byste třasl. Já jsem to zapojil, musel jsem se tu vrátit. A co teďka bude s tebou? Musím se vrátit dom, mám další do sbírky. Mějte se zdar, snad se zase uvidíme. Jen. Myslím vás, chci se zeptat, nevíte, kde tady byli Bokyš? To musíte tady na té křižovatce, jak se rozvojuje vlevo. A jak se ty cesty zase budou sjíždět, tak žlutý barák po levé straně. Žlutý. Dobré, díky. Hejte se, panové. Bude tady. Já se tam ani porád nám. Nechce pořád. Ale je otevřeno. Jo? Je tu pes. Ten bachaj nám to zahryzne. Pan Bokyš? Boom shakalaka, all the people them want. Woman them a flex and the man them a chant. Cause the 60s style, the time for comeback. Draw for your bell bottom, black heel and frack. Boom shakalaka, rude boy. You want me to tell him no, sir? Hospod stále na svobodě, policie tápe. Ty čas, na tím nevypadá knír, kurva. Tady mám takový vynález, to používám. Co máš? Takový knírec, mě nikdo nepozná. Takový tady nebyli nikdy. Na takové mám čuch, takové hajzlíky. Dobrá, už tak si nechte tu fotku uvázat, kdyby něco komentoval. Možná, že bude mít převlek jiný. Myslíš, že jsem v ňu? Pusy. Takové hňup, takové lidi já poznám, to se nebojte. Jsem na ně. Může být nebezpečný, může být ozbrojený. Jako kino, jak ty poslední děláš, jak kradeš těch sklenice, že ti to prochází, vole? Víš, jak se snažím, bo víš, že prostě... Tady, vole, článek mluví na hudiněm. Jo. Jo. Kurňa. Dobrém, pane.